dopoledne a část odpoledne tady. Minimálně já jsem slyšel spoustu úžasných věcí, spoustu chytrých věcí. A jestli musím dopředu přiznat, já strašně moc přemýšlím a udělat něco jako 18-minutovou speech tady je pro mě peklo. Ale teď už skoro o něčem přemýšlet nemusím, protože v podstatě všechno bylo řečeno. A Matěj to potom velmi dobře shrnul. Bohatství mého života. V roce 2000 jsme s firmou, kterou jsem dělal, vyhráli nejkreativnější firmu na světě skrze všechny obory. Za rok na to jsme zkrachovali a překvapivě to ocenění bylo jedno z největšího pekla v mém životě, protože mě to zastavilo na další 10 let, protože jsem nevěděl, co mám ze sebou udělat. Nemohl jsem najít žádný další cíl, až to dopadlo tak, že před rokem a půl jsem skutečně byl bezdomovec a alkoholik, což paradoxně byla jedna z nejlepších věcí v mém životě, protože to byla tak příšerná situace, že bylo potřeba něco udělat. A bylo v zásadě ale úplně jedno co. Protože když spíte v novinách a jste alkoholik, tak asi je celkem jedno, co uděláte, hlavně, že něco. Takže jsem něco udělal. A to něco bylo to, že jsem musel zapomenout na svůj mozek. Musel jsem přestat přemýšlet, protože já celý svůj život mám nějakou vnitřní vášeň změnit svět, udělat svět lepším místem. A hlavně pro sebe, pochopitelně. Ale furt jsem o tom přemýšlel a to bylo to nejstrašnější peklo, proto těch 10 let, kdy jsem furt šel nahoru, dolů, až to skončilo, jak to skončilo. No ale v té příšerné situaci vám nezbyde nic jiného, než následovat vaše srdce. Ať to znamená, že jdete kamkoliv. A v tu chvíli jsem dostal skoro okolností, děkuju tam nahoru, a nabídku na nějakou práci. Samozřejmě jsem neříkal, že takhle to vypadá ve skutečnosti. A protože jsem hrozně nutně tu práci potřeboval, tak jsem si vymyslel neodmítnutelnou nabídku, věc, na kterou se nedá říct ne. A zpětně po nějaký době jsem zjistil, že ty parametry té nabídky byly to nejchytřejší, co mě v životě napadlo. A těma parametrama té nabídky se naše firma řídí dodneska, jsou to základní pravidla ve všem, co děláme. A já jsem tak zjistil, že to, že jsem se musel hnát tím srdcem, mě přivedlo k tomu, co je pro mě největší bohatství na světě. A je to o mnoho víc, než umět vydělat spoustu milionů nebo být nejkreativnější firmou na světě. A to první, co mi došlo, je, že pokud chci změnit svět nebo udělat něco užitečného, tak musím přestat opět přemýšlet. Protože jinak budu dělat věci, které jsou ovlivněné mým egem, mým přemýšlením, tím, co jsem se naučil, a musím to dělat s někým dohromady. Nemůžu to dělat sám, musím mít ruku v ruce a musím následovat věci, které mají smysl. A to už jste tady spoustukrát slyšeli dneska. A rozhodovat se o tom, co je smysluplný a co není, je strašně jednoduchý. My všichni to víme. A určitě jste viděli film CAPEX, Český svět podle Prota, kde Kevin Spacey říká, ale my nepotřebujeme soudy. My nepotřebujeme, aby někdo soudil, co je dobro a zlo. Teď my všichni víme, co je dobro a zlo. Stejně tak vy všichni víte, co má smysl a co nemá smysl. A dělat smysluplné věci a s někým, ale přestat u toho přemýšlet, protože ten smysl, ten cítíme. A to je o tom mozku. A paradoxní na tom celém příběhu je, že během roku a půl a se mi tím, že jsem přestal používat mozek, podařilo to, že z bezdomovce alkoholika a pracujeme pro několik globálních klientů a na trzích od Jižní Ameriky přes západní východní Evropu až po Blízký východ. Od svého klienta mám dovoleno létat soukromým letadlem, pokud to bude potřeba. Ještě jsem toho nevyužil, ale chci, strašně se na to těším. A to jediné, co jsem k tomu potřeboval, bylo přestat myslet. A stejně jako jsem hodiny a hodiny trávil tím, že jsem chtěl toto připravit pro vás, aby to bylo dokonalý, aby to bylo geniální, abych vám řekl všechno, co jsem pochopil nebo zažil za svých 37 let, necelých. A přitom stačí jedno, přestat přemýšlet. A
krásný příběh. Odevzdání první práce a tý neodmítnulý nabídky. Já jsem si vymyslel něco, co nevím, že by dělal někdo jiný, a já jsem nevěděl, co mám udělat za výstup, protože mě to nikdo nikdy nenaučil. A po zhruba měsíci nebo dvou měsících práce jsem seděl 3 dny a 3 noci doma a snažil jsem se připravit ten výsledek. Já jsem nevěděl, jak. Tady ano, ale tady? Tam to nešlo vůbec. 3 dny jsem nejedl, protože já, když jsem nervní a ovládá mě toto, mozek, tak nemůžu jíst, takhle se potom klepu. A než bych nechtěl spát, nemohl jsem spát. Uběhly 3 dny, myslel jsem, že si vystřelím tu věc z hlavy. A byla neděle v půlnoci a v pondělí jsem měl odjet k tomu klientovi odevzdat to. A já jsem nevěděl, co mám dělat. Já jsem úplně totálně v pasti. Stejně jako tenkrát v těch novinách, jsem se, aniž bych věděl proč, sám sebe dostal do situace, kdy už mozek není schopen pochopit, jak dál. On tu situaci nezvládne. A znáte to, zkoušky. První vystoupení na pódiu. Jste nervózní, nevíte co, a nejste schopni tu situaci ustát, protože hledáte nějaký vzorce, jak ji ustát. Tak přesně to se stalo, a protože neumím odbourávat svoje vzorce minulosti velmi rychle, tak jsem šel, dal jsem si jednu becherovku. Řekl, to bude super, protože já si dám tu jednu becherovku, trochu se uvolním, budu fit, do rána to pěkně udělám, odjedu tam, tam mi to ukážu, bude to úspěch. Tak těch becherovek bylo 8. A furt jsem nevěděl, co mám dělat, protože jich muselo být asi 100, aby jsem si vystřelil ten mozek z hlavy a začal fungovat. Stala se super věc, ve 4 hodiny ráno jsem na Skypeu potkal svého známého. A ten mi říká, prosím, to je úplně jednoduchý. Teď oni nekupují ten tvůj výstup, oni kupují to, co jsi vymyslel. A to máš, ne? A říkám, jasně, to mám, to jsem vymyslel všechno. Říkám, tak pojď, jak tam odjeď, a řekni jim, papír jde na nic. Prostě jim to odvyprávěj. To bylo první, co mě uklidnilo. Chvíli jsem zvažoval variantu, zavolám tam, že mi třeba ve vlaku ukradli notebook nebo něco, ale to jsem věděl, že nemůžu, že by mi ho pak skutečně někdo ukradl. No. A tím, že jsem se uklidnil, to znamená, přestal jsem zase přemýšlet a odboural jsem ten mozek, tak jsem nastoupil do toho vlaku, že to tam odjedu jakože ukázat, a nastoupil jsem do jídelního. To byla další chyba toho vzorce z minulosti, protože už jsem byl zase nervózní. A už tam nebyl ten kamarád, co mi řekl, ale co blbneš? Prostě to je jednoduchý, nemusíš jako, že tyto věci. No, takže jsem tam přijel a místo toho, abych jim odvyprávěl to všechno, co jsem vymyslel, tak jsem té klientce řekl, že je nejkrásnější žena na světě a že kvůli ní bych byl ochotný se po třetí oženit. Děkuju. 3,5 dne jsem nespal, 3,5 dne jsem nejedl, vypil jsem 8 becherovek a asi 2 flašky vína v tom vlaku, takže si dovedete představit, jak jsem vypadal. A bylo to strašné. A jedna z nejhorších situací mého života. A vzhledem k tomu, že tady někde mezi váma sedí pár lidí z jedné společnosti, která nás nedávno oslovila, jestli by jsme jim s něčím nepomohli, tak bych to asi neměl vyprávět. A ale stala se jedna úžasná věc. A jedna, ten klient byl zaplať pánbu natolik inteligentní, že mě sice v tu chvíli vyhodil zpátky na ten vlak a dal mi 48 hodin na to, abych to odevzdal. Takže já jsem dalších 48 hodin nemohl spát, protože jsem to musel udělat. Ale ten mozek, ta divná věc v hlavě, ta nevěděla nic, ta byla mimo. Takže přestala fungovat. A v tu chvíli, já jsem těch 48 hodin byl nejkoncentrovanější člověk na planetě. Vyrobil jsem 50-stránkový dokument s něčím, co jsem za 2 dny přijel odevzdat, 7 hodin jsem to prezentoval a po týdnu jsem dostal feedback. A feedback byl wow. Nic takového jsme ještě nikdy v životě neviděli. Kdo jste? A ta věc, která mi na tom došla, je, že nesmím používat ten mozek. A stala se mi ještě jedna věc, kdy jsem to pochopil. Já nemám děti, ale měl jsem šanci strávit nějaký čas v obchodním domě, nebo jak se to jmenuje, s jednou malou holčičkou a byli jsme relativně sami. My jsme vlezli dovnitř, ona první, co udělala, bylo,
že se natáhla na zem, začala třepat nožičkama, třepat ručičkama, mě táhla za tu jednu mojí a začala strašně řvát. A já jsem z toho byl úplně pif-paf, protože jsem nevěděl, co mám dělat. A můžete si představit okolo ty lidi, koukají na vás. Pane Bože, co tohle je za otce? Oni nevěděli, že není moje, že jo? Logicky, prostě dospělý, malá. Co to je za člověka? Nechá to dítě válet po zemi, řve, neumí se o ní postarat. Já jsem nevěděl, co mám dělat. Než mi došlo, že musím vypnout mozek a začít přemýšlet srdcem, protože v tu chvíli mi došlo, že ta holčička si z těch lidí okolo dělá srandu. Jí nic nechybilo, ona to dělala záměrně. A následující půl hodinu jsme se tahali navzájem po zemi, byl to v IKE. Klepali jsme nožičkama a ručičkama a řvali jsme o 106 a oba dva jsme z toho měli srandu. A protože jsem přestal používat toto. A pochopil jsem, že mým cílem je zabít mozek, aby mohlo fungovat srdce, abych nemusel přemýšlet. A pochopil jsem, že jediný správný způsob, jak já to mám dělat, mluvím o sobě, je, že pokud si můj klient hraje s míčem, tak já si nesmím hrát s autíčkem. A já jsem dřív měl pocit, že mám klientům radit, že mám nacházet řešení. A ne. Já dělám jenom to, co klienti chtějí. Oni to vědí tisíckrát líp než já. Stejně jako vy stokrát víc víte, co byste chtěli ode mě slyšet, než já to můžu vědět. A moje práce v důsledku je o tom, že se snažím číst své klienty a dělat jenom to, co chtějí. Oni to vždycky vědí líp. Stejně jako když s někým žijete, tak chcete dělat to, co je pro toho člověka dobře, a on to ví. A jedna věc je time machine, jak tady bylo řečeno, o flow se tady mluvilo, o vášni, ještě něco, co jsem zapomněl. To všechno je ono. A už vím, ten fraktál. A dělejte to, pro sebe si říkám, co chtějí ty ostatní. Ono to potom funguje a funguje to samo. A pokud to myslíte skutečně vážně, pokud tím žijete, pokud vaše srdce to tak cítí, tak není potřeba ani mluvit. Je to tak, že ty ostatní cítíte, aspoň mě to tak funguje, zaplať pánbu, děkuju znovu. A je to uvědomění si, co ve skutečnosti chci dělat. A jestli chci změnit svět, tak musím jít tomu světu napřed, ne táhnout ho k sobě. Součástí té první neodmyslitelné nabídky, a možná je dobrý zdůraznit, co dělám, a naše firma, my tomu říkáme, že děláme brand innovation, a což jinými slovy znamená, že chci zůstat malým dítětem a stále mít možnost si hrát na spoustu pískovištích. Děláme to, že přinášíme smysl značkám našich klientů. A smysl jejich produktům, smysl jejich službám, protože služba je nakonec všechno. A my nechceme žádné pravomoce. Je to součást naší nabídky vůči klientům. Pokud naši klienti nám nechtějí platit, tak nám neplatí. A my nepotřebujeme žádné pravomoce rozhodovací, a byť ve světě běžných slov jsme možná konzultanti. A my ty pravomoce nechceme, protože pokud nedokážu najít řešení odsud, který vyhovuje všem zúčastněným, pro které pracujeme, tak to není řešení. Stejně jako nadpoloviční většina v rozhodování není řešení. Pro mě, po tom, co jsem byl nejkreativnější firmou na světě, po tom, co jsem byl bezdomovec a alkoholik, po tom, kde jsem teď, je jenom jediný akceptovatelné řešení. A to je 100% řešení. A pokud ho neumím najít, tak to dělat nebudu. Tím pádem nepotřebuji žádné rozhodovací pravomoci od svých klientů, protože nemusím do ničeho nutit. Vidím, že máte nastudováno. To se vždycky hodí. A to, co mě dovedlo tam, kde jsem, já jsem nevěděl, kam jdu. A 10 let jsem si myslel, že
že někam chci jít a 10 let jsem šel z kopce a dělal jednu blbost za druhou s přesvědčením, že změním svět. Až jsem změnil sám sebe na alkoholika a bezdomovce. A já mám sen, že pokud všichni budou fungovat tak, že budou pro ty druhé a budou dávat smysl věcem, které dělají, tak všechno okolo nás bude mít smysl. V tu chvíli nebudeme muset bojovat, nebudeme muset zjišťovat, jestli tady ta potravina obsahuje Ečka nebo ne. A nebudeme muset dělat petice pro to, aby nám nezničili stromy. Jinak děkuju velmi. Nebudeme muset dělat žádný boj. Budeme šťastní a žít jednoduše a budeme moct zapomenout na svůj mozek, protože ho nebudeme potřebovat k tomu, aby jsme evaluovali nesmysly, kterými jsme obklopeni. A pokud dojdeme až sem, tak zjistíme, že to největší bohatství je v tom, že umíme odpojit náš mozek. Já mám sen, že jednou místo mě bude moje práce fungovat jinak, že přijdu domů a z toho zadání, které jsem si srdcem přečetl od klienta, udělám pohádku pro svoje děti, který nemám. A oni mi na to odpovědi, protože děti, a to tady dneska taky zaznělo, nepoužívají mozek. Oni cítějí. Cítějí 100x víc, než my všichni dospělí. A umějí nacházet řešení, které my už dávno vzorcema nemáme. Já to řešení od nich vezmu, druhý den odnesu těm klientům a budu naprosto nejúspěšnější firma na světě. To, co jsem nejvíc zjistil na svém životě za tu celou dobu je, že musím přestat přemýšlet a že musím používat srdce a ne mozek, protože potom funguje všechno. Děkuji za váš čas.